Zdravím vás, přátelé, u dnešního videjka a jak můžete vidět, tak tady už máme vánoční lobby, Vánoce přichází do Fortniteu, určitě jste si všimli tady i mého hosta v dnešním videu, Mita, nazdar Mite. Zdarec, čau. A tady s Mitem půjdeme objevovat nějaký ty vánoční novinky, které nám aktuálně právě teď přidali do Fortniteu, zrovna jsme točili k Mitovi videjko a v průběhu toho videjka tam přidali nějaký věci, takže teď na tomhle videjku si to půjdeme vyzkoušet, prozkoumat a zároveň jsem vám tady chtěl ukázat moji vánoční výzdobu tady za mnou, už je kompletně maximální vánoční atmoška tady, takže myslím si, že všechno je tak, jak má. Vemte si něco dobrého k jídlu, dobrého k pití a pojďme se pustit do videa. Tak kam padnem? Jdem na easy. Někde, kde se dá rybařit. Jo, to je pravda, tak pojď sem. Že? Pojď sem. Aha, dobře, potřebujeme chytit ty zmrzlý flopper, já jsem se vzal špatný skin. Já nemůžu, musíš chytat alkanety, protože bude to mě dostrhal, já nemůžu s rybou chytat, kámo. Oh. To je u mě zakázaný na kanále. Ty běž chytat, já se postarám o tu lamu, jo? Okej. Ty si běž chytat, lamu nech na mě. Máme tady týpka uprostřed. Nazdar! Na ní málem vypla! Já to viděl celý. Kámo, tak, tady máš minička? Kámo, tak tam mi dala dobrou. Jako, viděl jsem hodně slušně. Tady uvnitř, někdo máš sněhulák, nebo něco dělá tady. Ale něco tam jo, máze, je tam, je tam. Jo, je to sněhulák. Aha. Dobrý, máme to pod kontrolou, sice tu vidím černou-bílé, kutý fišce, ale ora, vem goldy a jedem dál. Hele, vezmem sněhuláky, lidi, protože s těma bude sranda, s těma bych dneska chtěl trošičku zařádit tady. Kam bych teoreticky mohl dělat nějaký emote, jestli by si mě spletli, to by mě zajímalo u baráku tady, landnout a dělat nějaký emote. Nějaký typou, jako. Ty jsi říkal, že tě hitli přesto. Jo, ohnivý sniper toho sněhuláka prostřelil a doma jsem dostal do těla za 116. To je divný. Chce to nerfy. Že by to tak měli promakaný, že by to byla jako ohnivá sniperka. Tak to by byly godi. Jestli to mají takhle promakaný, jak to frajeři teda za mě. Že jako ohnivá kůlka prorazí? Hele, můžeš zkusit, až na tebe někdo bude mířit sniperem, to můžeš zkusit. Okay. Jsme targeted. Jo, ale divím se, že přidávají věci, ale ta mapa je furt stejná poměrně. Není to taková změna jako. Dneska asi změnu pořád nevidím. Ani včera nebyla. Ani včera. Včera asi, jo, spíš ne? Trošičku jsem musela změnit. O, tamhle vánoční kámo airdrop. Vánoční airdrop taky musíme vzít. Jo, rozhodně. Na videjko musíme rozbalit dáreček. Jo, možná jsou ve hře už Alkane i dárečky, klasik. Jo, to by mohlo být. Podle mě by mohly. Já jsem se v ní nedávno schovával ještě, když byly, ale to bylo... A to bylo na narosky. To bylo na narosky. Ale byly i nějaký zimní, nebyly i zimní? Určitě byly. Ne, rozbalili nám dárečky. Ne, sakra, jsme to nechali. Kdo si dovolil? Nevím, kámo, ale jdeme ho strestat, jdeme ho zmrazit. A nějaký další typ, kdy přichází dát. Jo, to je jeho kámoš. Já mám granáty, když se tak to tam přistane na granátu. On mám exotický granátomet. Oh, super. Nice, tak to si vezmu, super. Kámo, to je skvělý na videjko ještě k tomu takhle. Přátelé, sněžné kombo takhle. Nemáš shieldy? Tak já jdu. Nedal mi damage. Pankman nemá shieldy. Pankman headshot za 49, do masa. Nemá shieldy? Ani jeden. Jdu z boku, mám edit. A já mám to. Prej, naučím se s tou pumpou. Já jsem na to zapomněl insta, víš? Jo. Týpek pode mnou. Je tady. Mám edit? Pojď edit. Já jsem zbražený. Oh, jsem dead. Ne. Mám banking mina. Dobrý. Zvedej. Ne. Ah,
Jak to, že se zmrazil? Mě někdo odhodil mražákem, asi flopem. To nejde. Něco mě zmrazilo, kámo, nevím, co to bylo, ale prostě jsem odletěl zmražený, pryč od tebe. Jo, to jsem byl tím pádem já. Vy když zničíte sněhuláka, tak on bouchne. On pak bouchne, odhodí ti a máš zmražený nohy. OK, tak jsme chytřejší, no. Ty vole, takže já jsem tě v podstatě zabil i sebe. V podstatě. Sakra. Ty kráso, koukám, že tady máš svého zmrzlýho bratrance v ruce. Yeah. Jo, to je ono, to jsou moji brákanci. Já si většinu sebou, víš? Čau, Daryle. To byl Daryl? Já viděl jako hodnou skina. Aha, to byl Daryl, oni jsou někdy nenačili. No, až potom, jo. Jinak přátelé, ten emote, který udělal Daryl, a.k.a. ten nouskin, co jsem ho tam viděl já, tak ten je zdarma teď v item shopu, tak pokud o tom nevíte, tak si to určitě claimněte, protože by byla škoda, kdybyste si to neclaimnuli. A pokud jste si ho koupili za 200 V-Bucksů, tak Epic Games vám těch 200 V-Bucksů teď vrátí, což je fajn. Moc hezký gesto. Jo, myslím si, že je dobrý, že takhle se snaží spojit komunitu, aby všichni zpívali a... Ne, oni viděli prostě, jak se to lidem líbí, ten emote. Jo, mám dárek! Všichni... Jo, máš pravdu. Že se se všema rozdělili. Právě, jakože to fakt hezký gesto od nich. Epic Games jsou moc hodní. Tady máš miničko jedno. Děkuji. A počkej, byl jsi hodnej! Ano, byl! Maro, díky! Tady máš tohle. You serious? Já mám lepší, co mám. Já mám zlatou. Nekecej. Takže já mám ještě lepší. Byl ultra hodní teda v tom případě. No počkej. Já dám tohle, kámo. Okej. Okay. A tady jsou dvě riftvišky, vezmeš je. A tady je, koukej, snowflopper. Tak já si vemu fall damage, já si dám fall damage. Jo, a zkusit si to něco dávat, no. Přesně 60, kámo. Já jsem borec. Ano. Můžeš ho hodit? Ne, to ne. Ale dá mi to jo, normálně. Jo, okay. 40 tak normální a tak počkej, já ještě jednou zkusím najít a zkusím ho hodit, ale tady už nejsou. Rybičky, nebojte, vás tomu zdymu sněhulákovi nedám. Zachráním vás. Já, takže já mu je dávám takhle stakovat a on jde pouštět dál. Kam bych chtěl někoho zabít jako sněhulák, že by kolem nás šli. Půjdeme doprostřed mapy, kámo, a budeme sněhuláci. A kámo, tady by kolem nás mohli projít týpci z misty, ne? Přímo jako tady by mohli. Pojď tam jednu rift flopperku. Kámo, to jim dojde, to je strašně okatý. Ne, zkusíme to. Ne, tak zkusíme to, to je jasný, ale pokatý to je taky. Jo, fajti, tak pojď, snad nerostaju, ale... Ty tam jdeš jako sněhulák, já myslím, že se někoho počíháme, protože když se na nás neprojde, už běžím. Já si myslím, že oni se na nás vykašlou, a co guardiani, zmatneme je? S tím bych úplně nepočítal. Au. Trefil ti, že? Přesto. Nevím, ale někdo, podle mě hráč. Tam dělají zase týpci, kámo, na takovým jiným místě. Tyhle, já nemám matro, tak asi jde. Holka dole něco dostala, já... Můžeš riftovat? Jo, pojďme. Já jsem u tebe už skoro. Pojď. A do zóny. Nepočítá, to jsem nesnědl, já jsem si jenom zatřásl s tou rybkou, lidi, OK? Jenom si trošku týrání, ale jakoby nesnědl jsem mi, takže dejte mi pokoj. Vezmeš je? Typek naproti. Jo. Vezmu. Ty fajtíš někým? Jo. Jsou tady, jo? Yellow. Dead. Pěkně. Další jde taky? Derilové a mají to. Mají to Derilové, hezky. Super, to jsme potřebovali. Ty kráso, spoustu materiálu. Právě. Zlatá pumpa, zlatá tacka, pojď vem si, já si vem pumpu. Oh, to jo. Po tobě? Z vipingu. Tak pojď hodit sněhuláky. Kam půjdem? Škoda, to nejde. Co jsi čekal, je obrovský, já to nemůžem vlézt. To je na prd, že nemůžeš třeba rozbít hlavu a střílet z toho. Musíš vyskočit. A když přebijím, tak nic neslyším. Vypadá docela na tryhardině. Jsi první, děláš větší. Já jsem první, nehybej se. Jo, neboj. Oni budou vědět tyhle týpce 100%. Jsou možná tryhardeři, no. Ne, pošle na nás. Úplně se na nás vypadá. LOL. Když se nás bál, kámo, podle mě se nás zalek. On říkal, ty kráso. Next level strategie tohle. Uděláme tady zábrany. Jde. Ne, to ne, kámo. To ne, to je sebevražda. To je úplně jasný, co by udělal. Má jedno HP. Ta haška.
Mám je boxnutou? Dead? Kámo. Mám je rozbitej shield na ní. Mám je? Nice, dobrá práce. By mě zajímalo, co si říkali, frajer. Kámo, pojď, strašně. A ta druhá, ne, kámo, rozbijem auto. Naštěstí ten sněhulák umí stavit, to byla moje záchrana, že jsem se nedostal. Fakt? A jo? A jo, já jsem jako sněhulák stavil právě. Tak to je dobrý. Umí? A sniper tam, vidí, kámo. Oh. Kámo, mě se úplně zamrazila obrazovka. Kámo, nic nevidím, z toho sněhuláku, to je chytrý. Můžu nás na ně impulznout, jestli chci. Jo, a máš bouncery? Jo, pojď. To přelí, já mám high. Jedna minus šede. Jednu mám. 80, 90, no z toho by měla mít, ale furt měla shieldy. Stalo dobře. Je tady u mě? Tryhardí high ground. Dead, chudák. Zlatá pumpa, jestli chceš. Ne, mám taktikalku, jsem spokojený. Jo, ale došly mi surky, kámo, po tomhle. Makám, klidu. Alkane, já si něco zkusím, když tak mě zvedneš. Jo, to půjde, kámo. Počkej. Pojď koukat. Je mi to jasný. Kde seš? Tady. Ne, to ne, spíš ho hoď, na zem. Neskákej z takový vejšky, aby tě to nezabilo. To je dobrý, ne, tohle přežiju. Ne. No ale protože to bylo málo, pojď. To bylo málo. To pojď, to je tady. Jdu na to. Sakra, nechte si mě ulákat tady experimentů, to jsou důležité experimenty tohle vědecký. Nebož to. Ne, pojď, sex bys stejně skočil. Ale já chci stát na sněhulákovi, víš? Já si dám sněhuláka i pod sebe, hele, takhle, dívej. Jo, chápu. Já hodím takhle. Takhle a stojím na sněhulákovi. A jestli dostanu fall damage, víš? Ale to seš moc nízko, jako. Já vím, že teďka jo. Já ti jenom ukazuju, jak to myslím. Jo. Tak pojď. A hoď si to tady pod sebe. Já mám 70 surovů. Na. Joink. Tohle by mohlo stačit. Au. Jo. Dostal jsem. Ale spíš... Hele. Tak, jdu na to, jo, kámo, sleduj. Koukáš? No. Pouším. No, dostal jsem. Dostal. A mě zajímá... Když bude na zemi ten sněhulák. Jo. Tak máš ho pod sebou, tak zkus. Jo. A ještě hodím dalšího? Ne, nemám cooldown. Já jsem rozstřelil, já jsem ty rozstřelil. Tak počkej, tady no, tady. Tady na ping. Aha. Plus. Au. Učkej. Ty vole, není to moc ale dobrý popr. Ty vole, ty jsi nedostal přes něj. Nedostal. What the fuck? Kámo, tak to bylo hustý! Co jsi to sakra provedl? Ty vole, bubi mrtvý! Jak tam najel ty vole, jak Jarda Jager do rusáků. Rozsmetal je tam. Minus 30 dostala, minimálně. Ok, držím high. Dva lidi proti nám, že? Jo, poslední duo. A vypadá to na tryhardery. Ok, vacha, Alka, za tebou. Kam je? Dvě soula. Nemáš shieldy? Dead? Jo, máš pravdu, dvě sola. To ty pěkně na high? Dostal do shieldu? Ok. Další shield? Já mám co dělat 90. Co děje? Kde je? Na high podle mě někde. Ne, já jsem na high. On dělal 90. Já nemám bounce, co tady mám dělat. Ty vole! Počkej, ok, tryhardí, je to tryharder. Jo. Rozbitej shield. Au, kámo, neblbni. Já jsem dělám srandu celou dobu od tady. Takhle na mě, jo. Zase si rozbitej. Jako. Tady je, kámo. Já jsem se netrefil. Já myslím, že on nás boří, jo, jsem se lek. Já okay. Jsem sněhulák. Kámo, jestli nešel dolů náhodou. Já jdu radši dolů. Já taky. Nebo? Ne, je tady, kámo. Jde dolů. Já jsem sněhulák. Já bych ho chtěl trefit. Škoda. Je u mě.
Já bych ho chtěl sněhulák trefit přímo raketou, kámo. Okej, okay, hej, sněhulák, blokuje brusu. Počkej, on měl hodně. Kámo, když jsem zražený, tak nemůžu střílet ze skaru teďka z ně. Já nemůžu, kámo, já jsem se bugl, já nemůžu střílet. Já můžu jenom stavit. Dobrý, dostal. Já nemůžu nic dělat. Fakt? Aha. Podívej na mě, já jsem divný, já nemám zbraň. Prý, podívej na mě, já jsem divný. Já nemám zbraň v ruce. Nestíhl jsem to. Kámo, tak dávejte si na to pozor, protože můžete být zabugovaný takhle sněhuláků. Každopádně v teaseru na Instagramu jsme viděli, že tam přidali i letadla, ale to asi bude v těch módech, v LT módech, které na nás čekají, takže jsem na to zvědavý, vy se na to můžete těšit tady v budoucích dnech, určitě si myslím, že tady s Mitem to natočíme. A jo, já si myslím, že tohle by mohlo být pro dnešní video všechno, pokud se vám líbilo, tak budu moc rád, když na něj hodíte like, popřípadě odběr se zvonečkem, jestli mě tady ještě neodebíráte, YouTube kanál Mita máte dole pod videem a já se s váma loučím, přeju vám krásný zbytek dne, čau. Mějte se, ahoj.